Přeju vám dobré ráno, vítám vás na okresním kole florbalu hochů kategorie 3. Dovolte mi, abych představil hlavního ředitele tohoto turnaje, pana Horkého, který vám sdělí veškeré organizační informace k tomuto turnaji. Takže dovolte mi, abych i já vás přivítal na dnešním okresním kole. Vítám vás tady v Mohelnici, v nově zrekonstruované tělocvičně, která prakticky je 14 dní v provozu, takže dneska je to taková velká zátěžová zkouška. Dobrý den, vítám vás v nově zrekonstruované tělocvičně na Mlýnské ulici. Dneska probíhá turnaj mladších žáků třetí kategorie. Jedná se o okresní kolo ve florbale. Sešlo se tady 8 družstev, které byly nalosovány do dvou skupin po 4. V základních skupinách se hraje 1x 10 minut. Následně potom semifinále vítěz ze skupiny A hraje s druhým ze skupiny B. A opačně druhý s prvním z druhé skupiny. Ti, co skončí ve skupině na třetím místě, budou hrát o konečné páté místo, no a čtvrtí ze skupin o konečné sedmé místo. Dneska jsou tady družstva z Údolí Desné, z Postřelmova, dále potom z Libiny, Bludova a za Mohelnici je tady základní škola vodní a pořádající základní škola Mlýnská. Dneska 12. listopadu je turnaj mladších žáků a za necelých 14 dnů 24. bude stejný turnaj pro starší žáky. Florbal je velice atraktivní sport a je vidět zápal těch chlapců, jakým způsobem do toho jdou.